Davide, gratulace vítězství, poprosím o zhodnocení dnešního zápasu. Tak děkuju. Dnešní zápas byl hodně těžký z toho důvodu, že Most se vlastně půl roku připravoval na tuto baráž. Měli tam zkušený mužstvo, zkušený hráče, velice dobře bruslili. Dobře jsme to zvládli, že jsme dali o ty dva góly víc jak oni a pod svou prací jsme vlastně dovedli tým k úspěchu. Byl to zatím nejtěžší soupeř, na kterého jste v baráži narazili? Podle mýho ano, protože oni perfektně bruslili, udrželi se, když se dostali do útočného pásma, udrželi se perfektně na tom kotouči, dokázali něco vymyslet, na druhou stranu perfektně bránili. Myslím si, že bránili tak, jak Sokolov, ale s tím stylem, že ještě dotáhli to dopředu, jakože se udrželi na kotouči a hráli nejtěžší soupeř, podle mýho. Vám se dnes povedlo střelit dvě branky, takže jste v podstatě, nechci říct utkání rozhodl, ale velkou mírou jste přispěl k vítězství. Tak přispěl, minulý zápas přispěl Matez Venkrbec, Michal Černý, každý zápas dává někdo jiný branky. Mně se dneska splašily ruce, takže já jsem za to rád, ale říkám, jsme celý manča jsme dotáhli tým k úspěchu, k výhře a klobouk dolů před čema. Hráli jsme perfektně. Poslední otázka, v baráži zatím 4 zápasy, v podstatě 4 vítězství, máte velice dobře našlápnuto, jak to vnímáte v kabině, bavíte se o tom? Tak určitě to vnímáme, bavíme se o tom, ale jdeme od zápasu do zápasu, furt to není jistý, musíme se připravit na další zápasy a tak jak jsme hráli dneska, tak musíme hrát furt a věřím tomu, že to udoláme. Tak Davide, gratuluji ještě jednou, díky za rozhovor, ať se nežal. Děkuji.